Strana 5, plný obdélník, cvičení 3, přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Jdu počítat autobusy. V autobusu jeli 3 cestující. Autobus přijel na zastávku. Jeden cestující přistoupil, protože je tady napsáno a 1 plus 1. Takže kdo v tom autobusu jel? Tahle ta holčička a tady vepředu ten kluk. Kdo přistoupil? Tady ta paní přistoupila. 3 a 1 rovná se 4 a autobus se rozjíždí a jede k další stanici. Zase a 1 plus 1, jeden cestující přistoupil. Takže kdo tam byl? Tady a tady ta babička přistoupila. Ano. 4 a 1 rovná se 5 a autobus odjíždí s 5 cestujícími. Paráda, zvládli jsme první autobusovou linku a jdeme na další. Úplně plný autobus. Tak, zastávka bez jedné, minus 1, jeden cestující vystoupil. Byl tam úplně plný autobus a tady ta babička vystoupila. 5 bez 1 rovná se 4 a jedeme dál. Zase jedna babička, nebo kdo pak, možná, že někdo jiný vystoupí. Je tu bez 1 minus 1, takže tady autobusu pokračovali tito lidé a tady v tom okinku už ta babička opravdu není. Takže 4 bez 1 rovná se 3. 2 autobusy jsme si ukázali, ale ten třetí zkuste sami, ale pozor, tady budou přistupovat a tady budou vystupovat. Tak, abychom to zvládli.